Dobrý den. Dne 15.3.2019 vynesla raketa Delta IV armádní komunikační družici VGS-10. Tato družice byla vynesena na geostacionární dráhu k síti družic, které zajišťují tajnou komunikaci mezi americkou armádou a jejími spojenci. Jinak, kdybyste nevěděli, co je geostacionární dráha, tak to je dráha, která je ve výšce 35 786 km nad rovníkem, což má za důsledek to, že z hlediska pozorovatele ze Země je tato družice stále nad stejným místem. Start rakety proběhl přesně v 1 hodinu a 26 minut středoevropského času. Po minutě a 35 sekundách letu byly odhozeny pomocné rakety. Po 3 minutách letu byl odhozen tepelný štít a minutu na to byl odhozen stupeň centrální a zároveň byl zažehnut stupeň druhý. Samostatná družice byla odpojena 37 minut po startu.